Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 1. července 2020. Já vám přeji příjemný poslech a skočíme rovnou do centra dění a v tomto případě do Ruska, kde, jak všichni dobře víte, se dnes hlasuje o změnách v ústavě, které jsou nesmírně důležité pro další rozvoj Ruska. No a prozatím zde máme jenom samé dobré zprávy v tomto ohledu, dokonce i na novinkách nezapírají a už dopoledne vyšel článek s tímto titulkem 3/4 pro. V Rusku znali čísla už před koncem referenda. Přestože referendum o rozsáhlých ústavních změnách končí v Rusku až ve středu večer, průběžné výsledky byly známy už o 2 dny dříve. Pro balík reforem, který mimo jiné umožňuje Vladimíru Putinovi zůstat prezidentem až do roku 2036, hlasovalo 76% voličů, proti bylo 23,6% hlasujících a 0,4% odevzdali neplatné hlasy, oznámila už v pondělí státní sociologická služba BCIOM. Zveřejnění výsledků takzvaného exit pólu z 800 hlasovacích místností napříč Ruskem uprostřed referenda vyvolalo u mnohých údiv. Podle ústřední volební komise ale o porušení pravidel nejde. Zákon to nijak nereguluje, nemáme žádnou páku, jak to zakázat, krčila rameny její šéfka Ela Pamiflovová na dotaz portálu Business FM. Referendum se mělo původně konat už 22. dubna, kvůli koronavirové krizi ho ale odložili. Zatímco podle Kremlu jsou ústavní reformy potřebné k posílení role parlamentu a zlepšení veřejné správy, kritici v něm vidí způsob, jakým si Putin může udržet prezidentský post až do roku 2036. Sám Putin přitom tuto možnost nevyloučil, podle něj není nyní čas hledat následovníky. Ústavní změny již schválil parlament a ústavní soud. Referendum je tak poslední cestou k jejich uvedení v platnost. Dikce článku je jak jinak jízlivá. Musíme si uvědomit, že jsme četli článek z novinek, takže se tomu ani nedivíme. No a také je příznačné, že se soustředí při popisování těch změn pouze na jednu, a sice na eventuální prodloužení prezidentského období pro Vladimíra Vladimíroviče Putina ještě o další roky, dokonce by to mohlo být až do roku 2036, jak jsme si právě opět připomněli. Zatímco další změny, které jsou naprosto podstatné pro suverenitu Ruska, vůbec nezmiňují, ale nevadí. Zdá se, že Rusové se rozhodli jít tou jedině správnou cestou. Omlouvám se za tento obrat, ale je to tak, buď to se půjde cestou lidskosti, morálky, spravedlnosti, lidských hodnot, anebo tou cestou, kterou nám vnucují elity, takzvané elity, globální elity již celá tisíciletí a o které už velmi dobře víme, kam vede. Já jenom připomenu, že jedním z těch nejdůležitějších bodů je nadřazenost ruské ústavy nad mezinárodními smlouvami. Dále je tam celá řada bodů, které se týkají sociálních jistot ruského národa, občanů Ruské federace. A také, a to je také nesmírně důležité, v návrzích té ústavy bylo ukotvit manželství jako svazek mezi mužem a ženou. To je jenom opravdu ve stručnosti. Ty změny jsou nesmírně rozsáhlé a myslím, že u nás ani na českých serverech nevyšly v úplném přehledu či kompletu.
Tak držíme palce, aby účast byla co nejvyšší. Já jsem viděla problesknout zprávu, myslím, že to bylo z RT, asi 2 hodiny to může být, že už se zúčastnilo v tu chvíli asi 60% voličů referenda. Myslím, že předpokládám, nevím to přesně, ale předpokládám, že asi to referendum bude do 10 hodin do večera, tak jak je obvyklé, to znamená do 9 u nás, čili výsledky se dozvíme zítra a doufám, že účast volební ještě významně stoupne a že Rusové odhlasují, tak jak již bylo naznačeno, vysokým procentem ty změny, které jsou prospěšné nejen pro ně, ale které jsou nesmírně důležité i pro nás, vážení přátelé, protože budeme mít kam se přidat, až se otevře okno možností a to se pro nás otevře, kdežto kdyby Rusové, nedej bože, ty změny v ústavě teď nepodpořili, tak by ten boj lidstva o svou vlastní záchranu trval určitě o několik dlouhých let nebo dokonce 10 let déle. V Rusku ještě zůstaneme. Přečteme si článek Rostislava Iščenka ze včerejška ze serveru Outsider Media. Článek pro nás přeložil Stanislav Hroch. Nekonečná válka. 22. června začala nejstrašnější válka v dějinách naší země. Zvítězili jsme v ní. To ale neznamená, že válka proti Rusku skončila. Ve skutečnosti byla velká vlastenecká jen epizodou mnoha setleté války Západu proti Rusku. Realizaci snu spojeného Západu o světovládě vždycky překážely dvě věci – roztříštěnost Západu samotného a existence Ruska. Počínaje koncem 18. století si Západ plně uvědomil svoji vojensko-technickou převahu nejen nad africkými kmeny, ale i nad běžnými státy Asie. Po zahájení podrobení Indie lákala Západ bohatství Číny, Siamu, Perzie. Turecká bariéra, překážející obchodu, byla protržena už koncem 17. století, takže nešlo o přístup k trhům. Na mysli měli vojensko-politické porobení Asie s jejím následným vyloupením, stejně jako předtím vyloupili Ameriku. Území vnitřní Afriky zůstávala pro Evropany nepřístupná až do druhé poloviny 19. století, aby mohli vzdorovat nemocem, nebezpečnému hmyzu a divokým kmenům, bylo nezbytné posílat tam velké vojenské expedice. Nezbytné množství vojsk ale nebylo na takovou vzdálenost od hlavních základen a vzhledem k chudobě místních kmenů možné uživit. Proto se Evropané do konce 19. století omezovali v Africe na kolonizaci úzkého pobřežního pásu. Provedení úspěšného biznisu s místními vůdci trhu s otroky postačily pevnosti s nevelkými posádkami, zásobované po moři, které mohly v krizové situaci počítat nejen s vlastními silami, ale i s děly evropských eskader. Nejlákavějším a, jak se zdálo, nejdostupnějším kouskem byla Asie. Připomínám, že Kolumbus rovněž plul do Indie a Číny a Ameriku objevil náhodou cestou. S Asií ale vznikly stejné problémy jako s Afrikou, třeba že v jiném formátu. V Africe překážela úspěšnému postupu Evropanů absence řádných států a chudoba místních kmenů, neschopný uživit početné evropské ozbrojené síly. Dobytí Asie bránila početnost obyvatelstva, dávná znalost střelných zbraní místními, ozbrojenými silami, třebaže dost předpotopních, ale čítajících i děla, jakož i schopnost místních států budovat jednu armádu za druhou v počtech desítek i stovek tisíc mužů. V uvozovkách úspěšné pokoření Indie, jehož se zúčastnily 3 evropské mocnosti, předtím, než konkurenty vytlačila Británie.
trvalo 200 století. Evropané přitom měli jednoduše štěstí, že začali dobývání Hindustánu ve chvíli, kdy se říše velkých mogulů rozdrobila na množství navzájem nepřátelských státečků, které proti sobě s chutí bojovaly na straně evropských armád. V ostatních místech ale byly státy celistvé a armády silné. Evropě prostě nestačily zdroje k úspěšnému vybojování a stabilní okupaci těchto států, jejichž dodávky bylo možné zajistit mořskou cestou. Bylo nezbytné prorazit do Asie cestu po souši, po které by se mohla vojska a náklady pohybovat bez omezení. Tato cesta do Asie ale procházela Ruskem. Od té doby, od počátku 19. století, vede Západ proti Rusku permanentní válku. Západu vadí jeho odvěká rozrůzněnost a vnitřní sváry, ale jakmile se sjednotí, začíná útočit na Rusko. Prvním bylo Napoleonovo tažení. Ptáte se, proč ne polská okupace Moskvy v době smuty v letech 1598 až 1618? To proto, že Polsko bojovalo jen o hegemonii ve východní Evropě. Ono se o ni urputně snaží i dnes. Konflikt s Polskem při veškeré své serióznosti byl jen vyjasňováním vztahů na regionální úrovni, komplikovaným dynastickým soupeřením. S Napoleonem se ale na Rusko valila celá Evropa, kromě pro Francii nedostupné Británie a v předvečer války v roce 1812 prozíravě Ruskem rozdrceného Švédska. Napoleon si nekladl za cíl úplné zničení Ruska. Potřeboval mu způsobit zdrcující vojenskou porážku a donutit ho připojit se k protianglickému spojenectví. Rusko se mělo vrátit k důslednému plnění kontinentální blokády, ale ruská armáda, doplněná francouzským kontingentem a vojsky Napoleonových spojenců, měla uskutečnit stejné indické tažení, které 12 let předtím zastavila smrt cara Pavla I., zabitého v důsledku britských intrik. Následovala Krymská válka, v níž sjednocená Evropa bojovala nikoli za zájmy Turecka a ne o ruiny Sevastopolu, ale jasně si vytyčila úkol prolomit ruskou bariéru na cestě do Asie. Mimochodem, v Krymské válce se Evropa poprvé úplně sjednotila. Británie, Francie a Sardinie, z níž vyrostla dnešní Itálie, se intervence bezprostředně účastnily. Rakousko a Prusko vyhrožovaly válkou soustředěním svých vojsk na hranicích a tím na sebe poutaly 2/3 ruské armády. Poté se Berlínský kongres za účasti sjednocené Evropy postaral o maximální nivelaci výsledků vítězné rusko-turecké války v letech 1877 až 78. První světová válka z této řady vyčnívá jen zdánlivě. Spojenci Británie a Francie a pak k nim přidružené USA si dali za cíl nejen zahnat do ohrady přidrzlé Německo, požadující svůj podíl v koloniích, ale kalkulovali s vyčerpáním Ruska ve válce. Oni nejen doufali, ale i dělali vše proto, aby se ruské impérium zhroutilo v předvečer vítězství. Pokud se týká první světové války, tak ta měla za úkol svést i další monarchie a také se to podařilo, jak víme. Hitlerovo tažení nikoli náhodou srovnávají s tažením Napoleona. Jestliže armádu francouzského císaře z poloviny představovaly kontingenty spojenců, tak říšský kancléř na tom byl zhruba podobně. Kolem 2 milionů lidí, občanů jiných evropských států, doplnilo Wehrmacht a vojska SS. Přibližně stejný počet poslali do pole spojenci Německa, Rumunsko, Maďarsko, Slovensko, Chorvatsko, Finsko a Itálie. Zdůrazňuji, že sovětští kolaboranti, bojující za říši v řadách v uvozovkách armády generála Vlasova, 15. kozáckého jezdeckého sboru SS von Panvice,
v uvozovkách ruského sboru bývalého bělogvardějského generála Štejfona, sboru Krasnova, brigády Kaminského, Schutzmannschaft batalionů, formací ukrajinské povstalecké armády, UPA nebo UPA, pobaltských nacionalistů, ani kavkazských a asijských v uvozovkách legií se sem nepočítají. Jde o 3,5 až 4 miliony občanů evropských států zúčastněných v Hitlerově tažení na SSSR. A to už nepočítám poctivou práci celého evropského průmyslu pro říši. To bylo tažení sjednocené Evropy. Nepočítáme-li záměr zlikvidovat ruskou státnost, okupovat území do Uralu včetně a fyzicky zlikvidovat mezi polovinou až dvěma třetinami obyvatelstva, vytyčil si Führer stejné cíle jako Bonaparte. Průlomem přes Kavkaz a Írán udeřit na Brity v Indii a tam si podat ruce s Japonci. Rozdělení zájmových sfér s Japonskem mělo procházet Uralským hřebenem, řekou Ural, Kaspickým mořem a dál po íránsko-indické hranici. Hitlerem vedená sjednocená Evropa se měla po prolomení ruské bariéry semknout s Ázií. Lze předpokládat, že spory o právo na prvotní loupež asijského bohatství by rychle vedly ke smrtelné srážce Německa s Japonskem. Oba dravci byli ale naštěstí zničeni dřív, než stačili realizovat svoje dalekosáhlé plány. Co se dělo dál? Jakmile bylo jasné, že je Německo poraženo a Japonsko čekal jen krátký čas odporu, začali bývalí spojenci proti Sovětskému svazu ihned studenou válku. Pouze studenou proto, že se báli porážky ve válce horké. SSSR padl, zůstalo Rusko, ale válka proti němu neskončila, jen se změnila ze studené v hybridní. Úkol je stejný – prolomit ruskou bariéru a získat přímý přístup k bohatství Asie. Po velké vlastenecké válce se sjednocená Evropa změnila v jednotný západ. Jehož části jako Austrálie, Japonsko a Jižní Korea se podivnou shodou okolností nacházejí na Dálném východě. Se nic nezměnilo. Po velké vlastenecké válce se sjednocená Evropa změnila v jednotný západ a nic jiného se nezměnilo. Teď je sjednocený západ v úpadku. Některé jeho části začínají hledat zblížení s Ruskem. Tak tomu bylo i dřív. Ale sotva krize končila, západ si hned vzpomněl na svoji v uvozovkách jednotu a na stálého nepřítele. Kdysi Rusko samo sebou přikrylo západ před mongolským vpádem. Teď už více než 200 let Rusko samo sebou zakrývá Asii před agresivní Evropou. Všechny tyto armády nájezdníků, rozptýlené v ruských rovinách, nešly na Moskvu, to byl jen nejbližší cíl. Ony šly k v uvozovkách poslednímu moři, k východnímu oceánu. A přijdou znovu. Stačí jen, aby se západ jakž takž vzpamatoval z krize. Ve studené nebo horké, v hybridní nebo informační podobě, ale určitě se budou snažit přijít. Bez průlomu ruské bariéry není možné globální impérium západu a bez směřování ke globálnímu impériu není možný ani západ. Proto, když označujeme 22. červen za Den paměti a smutku, musíme si uvědomit, že to není jen památka na padlé, ale i připomenutí si nebezpečí, které odjakživa vychází ze západu. Jakékoliv dohody, jakékoliv přísahy a sliby bude západ dodržovat, jen pokud bude cítit svou slabost, ale pak se bude zase chovat po staru. A dalšího Hitlera západ najde vždycky. Bohužel prozatím to tak vždycky bylo, nicméně teď je západ určen k likvidaci, ale není to jistota naštěstí, takže pořád je možné, že konečně se podaří
aby se Francie a Německo s Ruskem dohodly a že se začne vytvářet prostor od Vladivostoku po Lisabon nebo naopak od Lisabonu po Vladivostok. Víte, že o tom prostoru se hovořilo dříve poměrně často, potom to úplně utichlo a zdá se, že teď hozenou rukavici zvedá prezident Emmanuel Macron. Tak uvidíme, jak to dopadne, ale každopádně, když si Rusové dnes odhlasují ty změny v ústavě, tak Rusko bude silnějším státem než dosud, bude mít větší manévrovací prostor a osobně si myslím, že globální prediktor je už hodně vyčerpán bojem s americkými státními elitami, že nečekali, že se budou americké státní elity tak urputně bránit, a myslím si, že tím pádem i Rusko pod geniálním vedením Vladimíra Putina získává stále více prostoru a má stále větší vliv i na globálního prediktora nebo v rámci jednání s globálním zákulisím, a možná, že to už nebude dlouho trvat a globální zákulisí bude muset jít Rusku na ruku ještě víc než dřív. Tak doufejme, že takto to dopadne. A teď ještě jeden článek ze serveru Outsider Media, který se nás bytostně týká. Pravda o vodě. Je návrh ústavní ochrany vody zneužit ke krytí lumpárny, na kterou lidé léta doplácejí, a k lovu voličů, článek napsal Radek Novotný a vyšel včera. Nedoporučujeme nikomu hlasovat pro jakýkoliv zákon o vodě, dokud v něm nebude, že stát nebo města infrastrukturu financují, vlastní a svobodně ovládají její provozování, tím peněžní toky a zisky z vody. Bez toho je to další past. Zástupci dvou politických stran zaslali zakladateli NFPOV návrh zákona, který po nich chce podpořit ministerstvo zemědělství, a protože se obraně vody věnuje téměř 20 let a dosáhl zásadní rozsudky, požádali ho, aby zpracoval rozbor návrhu z pohledu hydrologického a z pohledu makroekonomického. Souhlasil, protože ví, řešení sucha a s tím související objem zadržené vody v krajině přímo závisí na objemu zadržených a reinvestovaných financí, které voda z této krajiny generuje. A ví, vše zaplatí vždy pouze lidé. Vše, co se týká vody, nakonec vždy zaplatí lidé v ceně vody nebo zdaní. Proto mají právo, aby jejich peníze řešily infrastrukturu, dodávku vody a její čištění, sucho, zadržení vody, čistotu vody, a nekončily v cizině na účtech koncernů a překupníků. Další bod, který ví, jen úprava ústavy nestačí. Úprava ústavy bez nápravy systému nic neřeší, protože minulých 30 let je důkazem, že stát není schopen vymoci dodržování zákonů ani ústavních práv občanů. Důvod je absurdní. Zákony totiž porušují sami politici z koncerny a justice ani policie v České republice to neřeší. Další bod. Stát neovládá peněžní toky. Na začátku vodárenství vše platí lidé a stát, ale na konci jsou mezi lidi a vodu instalovány soukromé firmy. Ty ovládají cirka 70% peněžních toků z vody, včetně miliardových zisků, které tečou do ciziny. To vše bez povinnosti financovat investice. Vidíte někde v návrhu ministerstva mimo povinnosti státu vše financovat právo za investice něco dostat? Provoz infrastruktury, to znamená peněžní toky a zisky z vody, dál zůstanou v rukou koncernů. Návrh zákona není úplně špatný, ale to, co vrací zájmy lidí a státu do správy vody, v něm schází.
Návrh ústavního zákona, který dostali poslanci, to je tady malým písmem, to číst nebudu, pokud máte zájem, vážení přátelé, tak to najdete na serveru outsidermedia.cz. Ministerstvo zemědělství ví, že peníze ve vodárenství generuje pouze provozování infrastruktury, to znamená inkaso za dodávku a čištění vody spotřebitelům, a ví, že vlastník infrastruktury je povinen se o svůj majetek starat, to znamená financovat jeho obnovu a rozvoj. Dle našeho názoru ten, kdo předkládá jakýkoliv návrh, že lidé lomeno stát budou povinni financovat investice a soukromník bude ovládat peněžní toky z investic, nepracuje pro lidi a stát. Téma vody, sucha zneužívá například klovu voličů a přitom skrytě hájí zájmy soukromých firem. A teď se podíváme na protiproud Parlamentních listů, na článek, který dnes vydala redakce protiproudu. Redakce protiproudu ten článek vytvořila. USA. Patrioti budují domobranu. Občanská válka. Převrat v komuně. Transgender vyhnán kriminálníkem. Běloši do pracovních táborů. Média mimo realitu. Honičky a rabování utužují zdraví. Vše podle Majdanu. Redakce Protiproud líčí prohlubující se krizi vyvolanou americkými protesty proti údajnému rasismu, která hrozí přerůst v ozbrojený konflikt navzdory falešné propagandě hlavních médií. Občanská válka ve Spojených státech amerických začíná nabývat reálné podoby. Protesty, demolice památek a pogromy zuřící již řadu týdnů nemohly zůstat bez odezvy. V určitém okamžiku se zdálo, že v uvozovkách mlčící většina, jak ji Trump nazval na svém Twitteru, se stáhla a nechá proměnit zemi v jeden velký jarmark. Ale jak se globalisty najatí rozvraceči pořádku stále více rozmachují, začínají se tu a tam objevovat ohniska odporu. Musím to opět upřesnit, nikoli globalisty, ale americkými státními elitami najatí rozvraceči. Pokračujeme. A to navzdory skutečnosti, že úřady a média nadále hrají do not pogromistům, včetně konstatování, že koronavirus na ně neplatí, k tomu, aby se dosud studená konfrontace mezi dvěma Amerikami proměnila v horký masakr, není třeba mnoho. Téměř všechna přední americká média, a to jak ta, která rozdmíchávají americký Majdan, tak i jejich oponenti, zaznamenávají rostoucí úroveň radikalismu v zemi, kde je mezi lidmi více zbraní než obyvatel. Důvod je jednoduchý. Obyvatelé vnitrozemí jsou republikáni a odpůrci sociálních experimentů, pogromů, bourání pomníků a diktatury menšin. V květnu jich bylo asi 55% z celé populace USA, a jsou již unaveni čekáním, až dá Trump věci do pořádku, a plánují to zařídit vlastními silami. Z malých měst vyhánějí majdanisty a v den nezávislosti USA skupina patriotů oznámila úmysl vyčistit autonomní oblast v Seattlu, svévolně vyhlášenou a obsazenou kriminálními živly. Na sociálních sítích probíhá shromažďování dobrovolníků. Podtitulek: Organizace domobrany. Všem, kdo se považují za americké vlastence, ráno 4. července v den nezávislosti se sejdeme na Kapitolském pahorku, abychom vyjádřili náš protest proti těm, kteří nezákonně zabavili státní majetek a terorizují malé podnikatele. Projdeme skrze Chas, to je ta autonomní v uvozovkách oblast v Seattlu, s americkými vlajkami a přitom vyčistíme památky, které na území Chas utrpěly vandalismem a graffiti. Dáme Antifě najevo, že nemohou zastrašit obyvatele Seattlu.
Pozor, na akci jsou zváni všichni američtí vlastenci bez výjimky. Doporučuje se vzít si sebou vodu, občerstvení, pytle na odpadky, prostředky pro odstraňování grafity, vlajky a další vlastenecké symboly. Zní oznámení skupiny osvoboditelů Seattlu na sociálních sítích. Připomeňme, že název Chas se objevil v noci z 8. na 9. června v centru Seattlu jako označení autonomní oblasti obsazené lidmi, kteří si říkají komuna. Její iniciátoři a vůdci jsou z aktivistického hnutí za práva amerických černochů. Oficiální úřady v Seattlu nemají už více než 2 týdny kontrolu nad centrem města, okupovaným Chas. Chas zabírá 6 čtvrtí, odkud policie kompletně stáhla své jednotky. Okupaci předcházel týden tvrdých střetů s policií a národní gardou. Epicentrem střetů byl okrsek Pike Street, kde je umístěna policejní budova. Policisté a gardisté postavili pouliční barikády na cestě ke své základně a znovu odráželi útoky v uvozovkách pokojných protestujících. Úřad liberální starostky města přísně zakazoval policistům nejen útočníky tvrdě rozehnat, ale dokonce i hromadně je zatýkat, protože Antony a vazební věznice by se mohly stát ohniskem šíření koronaviru, říká místní svědek Andrej Podolský. Podle Andreje byl výsledek bitvy předurčen zradou. Během jednoho z útoků úřadující členka městské rady, komunistka indického původu Kshama Savant, vpustila protestující do budovy radnice a brzy na to městská rada vydala policii a národní gardě příkaz opustit policejní stanici. V uvozovkách lidoví osvoboditelé okamžitě prázdnou budovu obsadili, obklopili území vyprázdněného policejního okrsku barikádami a ostnatým drátem, zbudovali ozbrojené kontrolní stanoviště a oznámili vytvoření autonomní zóny osvobozené od platného amerického práva. Následující den vůdci samosprávy na sociální síti vystavili městským radním ultimátum, v němž mimo jiné požadovali úplnou likvidaci legislativního systému v Seattlu, policie, soudů a imigrační služby. Nicméně již první týden se v Chas odehrál převrat. Transgender polského původu Laura Koch byl vyhnán bandou černého rapera, dříve soudně stíhaného za kuplířství. Ten týžden se svobodné děti komuny z pasákovy brigády vloupaly do místního autosalonu, aby ho podpálili a místním podnikatelům uložili v uvozovkách revoluční daň, přičemž s každým novým dnem přicházeli s novými a novými progresivními nápady. Tak například navrhli, aby všichni běloši byli povinni platit daň za léta otroctví, nebo dokonce, aby všichni byli odvlečeni do pracovních táborů. Také, myslím, navrhovali, že by se měli běloši vzdát svého majetku a dát ten majetek černochům. To je, myslím, poslední nebo jeden z posledních návrhů těchto myslitelů. Podtitulek: Kdo stojí na špatné straně? Výzvy sami o sobě mají nenásilný charakter, ale obyvatelé města pochybují, že se vše obejde bez konfliktů a střelby. Ve městě Omak, patřícího do téhož státu Washington jako Seattle, již v uvozovkách pokojně protestující vyprovodili. Přitom příběh o tom, jak v uvozovkách pravicoví rasisté nedovolili v uvozovkách pokojným protestujícím zničit památníky a vybrakovat obchody, se dostal na stránky Washington Post. Americké noviny uvedly, že 19-letá místní studentka Sinai Espinosa se připojila k ostatním mladým ženám ve výzvě organizovat pokojné pochody za George Floyda a vyhlásila pochod, který se uskutečnil začátkem června a shromáždilo se na něm 400 účastníků v parku naproti knihovně.
Přitom žádné demolice ani pogromy se nekonaly. Demonstrace proti rasové nespravedlnosti a policejní brutalitě, která nejprve zachvátila velká města, jako je Minneapolis nebo Miami, nyní dorazila do malých měst v Americe. Geografie hnutí Black Lives Matter se rozšířila, ale aktivisté, kteří se rozhodli uspořádat stejná shromáždění v konzervativních medvědích brlozích, v uvozovkách medvědích brlozích USA, čelili zastrašování na internetu a hrozbám ozbrojených lidí. A na některých místech takovéto zastrašování získalo podporu místních policistů. Po vyhlášení pochodu v Omaku se okamžitě objevily výhrůžky na sociálních sítích, které zahrnovaly i takovéto hrozby. Jakmile začnou krást, začne i střelba. Když se pochod přesto začátkem června uskutečnil a shromáždilo se na něm 400 účastníků v parku naproti knihovně, ozbrojení pravicoví radikálové už stáli v pohotovosti. Zaujali pozice jak na ulici, tak na střechách sousedních budov a tvářili se, že jsou připraveni plnit funkci ostřelovačů. Upřímně bylo to velmi děsivé, říká paní Espinoza. Odstřelovači říkali, že tam jsou proto, aby chránili město před nevítanými návštěvníky, ale všechno vypadalo tak, že se chystají zabíjet, píše Washington Post. V důsledku toho jedni klidně oddemonstrovali a odebrali se domů a do dalších měst, zatímco druzí šli v klidu domů spát, aniž by hrozilo, že někomu do okna přistane molotovův koktejl, protože revolucionáři dostali strach, že být a zabíjet by nemuseli pouze oni. Tudíž oni v uvozovkách pravicoví radikálové, kteří se shromáždili, aby se zbraní v ruce bránili své domovy, překazili plán pogromů. Takovýchto příběhů se již seběhla spousta a litanie rebelů či novinářských světlonošů jsou pouhými odrhovačkami. Podtitulek: Hon na v uvozovkách pravicové radikály. Nebezpečí, jaké představují ozbrojení pravicoví radikálové pro společnost, se ukázalo v celé své kráse tento týden v Albuquerque, městě, kde byl v souvislosti se střelbou na ulicích zatčen 31-letý muž. V důsledku střelby byl zraněn pokojný protestující, který klidně navrhoval strhnout sochu španělského konkvistádora na ulicích Albuquerque. Mezi protestujícími podporujícími tuto myšlenku a členy nebezpečné pravicové skupiny, která se nazývá Civilní stráž Nového Mexika, došlo ke konfrontaci. Jedná se o jednu z organizací domobrany, která vznikla v reakci na nedávné protesty, z nichž jen velmi málo se změnilo v pogromy a loupení. Společnost nepotřebuje takovéto reakce na pogromy a loupeže, říkají místní aktivisté. Neohrožují pouze jejich bezpečnost a právo na svobodu projevu. Snižuje to také šanci, že se nakonec hnutí, vyvolané policejním zavražděním George Floyda, rozšíří mimo velké metropolitní oblasti na místa, jako je Omak nebo Bethel v Ohio, vesnice, což je tedy ten Bethel v Ohio, vesnice s 2800 obyvateli. Tam nedávno protest na počest Floyda vylákal do ulic proti akci 700 v uvozovkách antiliberálů. Pokud protestující nejsou dostatečně zralí, pokud je jejich skupina malá nebo plachá, potom pravicoví radikálové mohou u těchto průkopníků hnutí za rasovou spravedlnost vyvolat hrůzu, říká Judith Heilmanová, výkonná ředitelka státního projektu za rasovou rovnost v Montaně. Podle této dámy, bývalé policejní důstojnice, je zmíněný projekt v celém státě jediná nekomerční organizace, která zastupuje černošské občany, píše v témže článku The Washington Post.
Takže tito daremní, v uvozovkách pravicoví radikálové, brání šancím na v uvozovkách rozšíření hnutí a v uvozovkách ohrožují bezpečnost protestujících a jejich práva na svobodu projevu. Jinými slovy, pokud se nechcete nechat okrást rebely, okamžitě se stanete pravicovými radikály. Pokud nesnášíte gaunery ve vedení Antify, opět stělesňujete postoj extrémní pravice. Toto téma bylo úspěšně otestováno na Ukrajině, kde se každý, kdo nebyl pro Majdan, stal baťákem, provokatérem nebo kolaborantem bez ohledu na jeho skutečné smýšlení. Bez ztráty lidskosti je nepřítele těžké zabít, ale to se právě děje. Mimochodem, antimajdanské hnutí na Ukrajině vzniklo právě z takového přístupu, kdy byly odličťovány celé regiony. Totéž se děje dnes v USA. Podtitulek: Mediální manipulace. Všechno vypadá tak, jako by v USA natáčeli pokračování filmu The Joker s jeho šílenstvím, které proniká do všech skulin. Není to dokonce ani Overtonovo okno, spíše naprostý úlet, když přední americké noviny píšou, že vandalismus, pogromy, bitky a násilné uchvácení vlády jsou normou a ochrana před zločinci a pomatenci je pravicový radikalismus. Navíc svoje úchylné normy aktivně exportují do celého světa a zaměňují tak epidemii koronaběsu epidemii řádění menšin. Jistě, technologie jsou to staré a dávno zavedené, ale v americké verzi se podařilo rozvinout davovou psychózu do hrozivých rozměrů. I formálně v uvozovkách nezávislý tisk nahrává vzbouřencům. Wall Street Journal uvádí, že vlna pouličních protestů, pogromů a bourání památníků v USA, která trvá již 3 týdny, nevedla k prudkému nárůstu počtu nakažených COVID-19. Například v Minnesotě, kde 29. května všechno začalo a kde se nacházelo epicentrum protestů, bylo v obecních zdravotnických zařízeních testováno 3,2 tisíce demonstrantů a pouze 1,8% testů, to znamená asi 50 lidí, bylo pozitivních. Dalších 8,5 tisíc účastníků protestních pochodů si nechalo udělat testy od svých vlastních poskytovatelů zdravotní péče. V této skupině je míra nakažených ještě nižší, pouze žádná celá 99%. V New Yorku jehož úřady v souvislosti s protesty zpřístupnily testování veřejnosti, nepřekračuje úroveň zjištěných infikovaných osob za 7 dní v řadě 3%. Statistiky případů hospitalizace také stále klesají. Hygienické úřady v Seattlu a Chicagu, které se utápějí v anarchii, rovněž uvádějí, že nezjistili nárůst případů infekce koronaviru v souvislosti s protesty, ale nadále monitorují situaci. Viceprezident Mike Pence se nechal slyšet, že hromadné akce na čerstvém vzduchu, honičky s policií, strhávání pomníků a rabování v obchodech nevedou k nárůstu počtu nakažených. Zbývalo už jen, aby prohlásil, že prospívají lidskému zdraví a celé společnosti. Vypadá to už tak, že koronavirus je nejen podivná, ale navíc politicky uvědomělá infekce, protože neinfikuje každého, ale pouze ty, kdo odmítají zasadit se svým občanským postojem za práva menšin. Anarchistům z Antify, vzbouřeným černochům, feministkám a zvrhlíkům, ani zlodějům rabujícím ze v uvozovkách správných důvodů není koronavirus nebezpečný.
Buď Trump i přesto obnoví pořádek ve své zemi, nebo hned za domobranci nastoupí jejich analog doněckých separatistů, jimž progresivní vlak družby rozhodně po dvou si nepůjde. A zde stojí za to připomenout slova prvního lídra Luhanské lidové republiky Bolotova, který ještě před zahájením karatelské operace vzkázal kyjevské vládě. Snadné je vzít samopal do ruky, ale poslat někoho klečet do kouta je nejen obtížné, ale prakticky nemožné. Jenomže to nikdo nechtěl slyšet, v myslích se jim už roztáčel v uvozovkách Majdan chorých mozků a následovalo 6 let války a tisíce mrtvol. Dnes ani organizátoři Majdanu v USA neslyší varování před Deep State a stále nevěří, že také z této strany se jednou bude střílet. Mýlí se. Ve Spojených státech amerických to opravdu vře. Probíhá velmi ostrý boj mezi americkými státními elitami, které se chtějí udržet u moci, a mezi globálním zákulisím, jehož představitelem je Donald Trump a jeho tým. Ta situace vůbec není prozatím vyřešená, je velmi nebezpečná. Hovořil o tom podrobně Valerij Pjakin a na to, že situace je nebezpečná, upozorňoval i pan prezident Vladimír Putin. Ve snaze udržet se u koryt, u moci, u světovlády se americké státní elity evidentně nezastaví před ničím a jak víme, tak se snaží vyvolat Majdany všude možně, pokud možno, kdyby to šlo, tak by se pokoušeli dostat takto do varu úplně celý svět, v důsledku čehož dokonce i my v České republice jsme zde měli protesty proti policejnímu násilí a jestli se nemýlím, tak mezi protestujícími se objevili i lidé tmavé pleti, což byli dozajista Češi jak poleno. Donald Trump tu situaci řeší velmi umně, prozíravě a chtělo by se říci fikaně, no a zdá se, že na to není sám, že mu na pomoc přispěchal dokonce i náš pan prezident, jehož projev včerejší na velvyslanectví USA v Praze způsobil velký rozruch. A já bych řekla, že to nebyl jen projev proti rasismu, ale že to byla zároveň řeč, v níž se sice nenápadně, ale o to pádněji pan prezident bil za náš národ, za nás, za všechny, a to doslova jako lev. Posuďte sami, vážení přátelé. Projev prezidenta republiky při recepci u příležitosti státního svátku Spojených států amerických. Milí velvyslanče Kingu, dámy a pánové, nejprve bych rád poděkoval za pozvání, ale oslavy nezávislosti neznamenají pouze oslavy nezávislosti státu nebo národa. Oslavujeme nezávislost občanů, víry a národů, a to je téma, o kterém chci hovořit, i když je velice nepohodlné, nezdvořilé a vůbec není nudné jako obvykle. Chci říct, že dnešní svět čelí útokům na nezávislost našich občanů jak ve Spojených státech, tak v České republice. To je nebezpečí, které nelze pominout a my mu musíme čelit. Představte si současnou situaci. Po uliční výtržnosti, hořící auta, ničení soch v obou zemích, pane velvyslanče, v obou zemích, a nejen to. Jsou zde hlupáci, kteří se prohlašují za lídry, kteří udávají správné hodnoty nebo dokonce za opinion lídry, čili za lídry, kteří tvoří mínění. Co se mých hodnot týče, rád bych vám připomněl jednu starou píseň, která praví:
Bylo to dobré pro mého otce, bylo to dobré pro mou matku, je to dobré i pro mě. Tedy nepotřebuji žádné velké bratry, kteří by mi říkali, jaké hodnoty jsou správné, a to nejen jako prezidentovi nebo jako velvyslanci. Potřebujeme svobodu myšlení, potřebujeme zdravý rozum. A to je přesně případ opinion lídrů. Toto všechno představuje v obou zemích situaci, která je proti svobodě. Dovolte mi závěrem, pane velvyslanče, velmi provokativní větu. A prosím, věřte mi, že jsem zde nejen jako nezávislý občan, jsem zde také jako přítel Ameriky. To jistě víte. A v obou postaveních říkám, že slogan Black Lives Matter je rasistický slogan, protože záleží na všech životech. Děkuji. Tak vážení přátelé, nezdá se vám, že pan prezident Miloš Zeman dal jasně najevo, že jsme nezávislí a chceme být nezávislí na všech velkých bratrech, tedy v tomto případě na USA? To je to, co kromě poslední věty o tom, že slogan Black Lives Matter je rasistický slogan, je to nesmírně důležité, co pan prezident Miloš Zeman na recepci pronesl. Projev vzbudil samozřejmě velký ohlas, tak se na to podíváme. Na Parlamentních listech dnes napsali: Rasismus. Zeman oběhl svět slovy o černoších v USA. A toto způsobil projev prezidenta Miloše Zemana na americké ambasádě při příležitosti oslav 244. výročí Dne nezávislosti USA vzbudil v zahraničí reakce. Obzvlášť pak u tiskové agentury AFP. Český prezident Miloš Zeman 30. června popsal slogan Black Lives Matter jako rasistický. To se stalo 11 dní potom, co Evropský parlament hnutí Black Lives Matter silně podpořil a vyzval unijní státy, aby přijali cíle hnutí. Zněla přijatá zpráva AFP na webu The Straits Times. Hnutí Black Lives Matter je prý antirasistické a velmi mírumilovné. Prezident České republiky Miloš Zeman se v úterý 30. června na americké ambasádě při příležitosti oslav výročí Dne nezávislosti USA vyjádřil k heslu Black Lives Matter, označil jej za rasistické. Zároveň se pustil do kritiky názorových vůdců spojených s protesty. Více jsme o projevu prezidenta psali zde, tady je odkaz na článek. Projevu si všimly i zahraniční servery, obzvlášť pak AFP neboli francouzská tisková agentura, což je nejstarší mezinárodní zpravodajská agentura. Z té převzali zprávu například The Straits Times. Ti napsali, že 30. června český prezident popsal slogan Black Lives Matter jako rasistický. To se dle serveru stalo 11 dní potom, co Evropský parlament hnutí silně podpořil a vyzval unijní státy, aby přijali cíle hnutí. Miloš Zeman se měl zaměřit právě na kampaň, která se rozšířila po celém světě potom, co byl během zatýkání zabit černoch George Floyd. To se stalo před měsícem. Hnutí říká, že černé životy jsou mnohem méně ceněné než ostatní. Server dále popisuje prezidenta Zemana jako pročínského a proruského levicového politika. Zeman oslovil amerického velvyslance v angličtině a odsoudil nepokoje na ulicích, pálení aut a ničení soch v obou zemích. V České republice protestující posprejovali sochu Winstona Churchilla slovy byl rasista a Black Lives Matter.
Dle webu je hnutí Black Lives Matter považováno za velmi mírumilovné. Protestující se mají zaměřovat na sochy v USA a v Evropě, které zobrazují historické postavy, které vlastnily otroky či byly kolonizátoři. Miloš Zeman, kterému je 75 let, řekl o některých aktérech. Jsou zde hlupáci, kteří se prohlašují za lídry, kteří udávají správné hodnoty nebo dokonce za opinion lídry. Evropský parlament 19. června 493 hlasy přijal rezoluci Black Lives Matter a odsoudil rasismus a bílý supremacismus, to je strašné slovo, to je z anglického supremacy, což znamená nadřazenost nebo nadvláda či převaha. Čili ještě jednou, Evropský parlament 19. června 493 hlasy přijal rezoluci BLM a odsoudil rasismus a bílý supremacismus ve všech formách. Tato rezoluce též pokárala amerického prezidenta Donalda Trumpa za jeho zánětlivou rétoriku a za hrozbu použití armády proti demonstrujícím. Též vyzvala členské země, aby odsoudili nepřiměřené použití síly a rasistické tendence při vymáhání práva. Nakonec server o Miloši Zemanovi napsal, že je znám svými kontroverzními poznámkami. Například měl připodobnit palestinského vůdce Jásira Arafata k Adolfu Hitlerovi a několikrát vyzval k vyhlazení novinářů. Projevu si všiml i polský server TVP Info. Ten informoval o kritice vůdců hnutí BLM Milošem Zemanem. Řekl, že nepotřebuje nové velké bratry, aby mu říkali, jaké hodnoty má vyznávat, informoval portál. Než přednesl krátký projev v angličtině, varoval, že bude hrubý a ne tak vřelý jako obvykle. Dodal, že se účastnil oslav amerického svátku jako nezávislý občan a přítel Spojených států, dodal server. Projevu si však všimla i japonská mutace MSN. Ta také vycházela z tiskové agentury AFP. Na webu se opět psalo, že Miloš Zeman o údajně antirasistickém hnutí poznamenal, že je rasistické. Miloš Zeman použil v projevu přirovnání z antiutopického románu George Orwella 1984. To použil ku příkladu, když mluvil o velkém bratrovi. A ještě jeden článek z Parlamentních listů na toto téma. Šok. Všichni za Zemanem. Ano, i z opozice. Jde o včerejší výbušná slova. Zeptali jsme se politiků, zda s prezidentem souhlasí. To se potvrdilo ve všech odpovědích. Zazněla i obava z rozpoutání občanské války v USA či dokonce srovnání aktivistů s nacisty. Souhlasím s tím, že na všech životech záleží, reagoval pro Parlamentní listy první místopředseda sněmovny a šéf KSČM Vojtěch Filip. Souhlas s prezidentem vyslovil i místopředseda KDU-ČSL a europoslanec Tomáš Zdechovský. To samé jsem řekl jménem SPD již včera ráno v televizi v přímém přenosu na ČT24 na tiskové konferenci SPD ze sněmovny. Jsem rád, že to pan prezident vidí stejně, konstatoval místopředseda sněmovny a šéf SPD Tomio Okamura. Nepoužila bych výraz rasistické, ale heslo považuji za nedomyšlené a spíše za výplod nějaké momentální davové psychózy. Rozhodně souhlasím však s panem prezidentem, že záleží na všech životech bez ohledu na barvu pleti, národnost nebo společenské postavení. Dění v USA sleduji a musím říct, že mě znepokojuje forma těch demonstrací, kdy jsou napadáni lidé a ničen majetek.
majetek, řekla redakci poslankyně hnutí ANO Barbora Kořanová. Poslanec Jaroslav Foldyna šel ještě dál. Hnutí Black Lives Matter přirovnal k moderní verzi nacismu. Miloš Zeman má, tak jako my všichni, mnoho chyb. Jsou ale chvíle, kdy na něj musí být hrdý každý občan naší země. Toto je jedna z těch chvil. Protibiložský rasismus je dnes prakticky globální politickou doktrínou a otevřeně se vůči něčemu takovému vymezit vyžaduje nejen správný úsudek, ale především odvahu. Proto jsem, tak jako mnozí další, dnes i já hrdý na svého prezidenta a stojím za ním. Musíme jasně ukázat, že my Češi nehodláme před nikým klečet a rýt držkou v zemi. Black Lives Matter není nic jiného než jenom zmodernizovaná verze nacismu a s jeho sympatizanty je podle toho třeba také naložit. Stejně jako třeba před lety v Norimberku, sdělil Foldyna. Naprosto souhlasím s panem Foldynou, ano. To, co pan prezident řekl a také vidíme, jak to ve světě rezonuje, to je opravdu něco, zač na něj můžeme být hrdí. A mimo jiné tam ještě zmínil ty pomníky, takže přirovnal ty, kteří bourají pomníky u nás. Víme dobře, jaký asi pomník měl na mysli. Byl to pomník Ivana Stěpanoviče Koněva. Přirovnal vlastně ty, kteří to zapříčinili, k těm mírně řečeno potížistům z USA, takže to bylo také mimo jiné varování pro naše místní podpindosníky a to, že se tím projevem jasně vymezil vůči Evropské unii, to už je jen taková třešnička na dortu. Zdá se mi, že tento projev měl velice suverenizační ráz, mám na mysli samozřejmě suverenizaci naší republiky, tak doufejme, že se v tomto nemýlíme. Pokračujeme v článku. Stručně svůj názor připojil i poslanec a předseda hnutí Trikolóra Václav Klaus. Na všech životech záleží, konstatoval. Z globálního pohledu pana prezidenta jistě ano, ale vzniklo jako reakce na konkrétní událost, to hnutí má na mysli, připomíná poslanec ČSSD a hejtman Vysočiny Jiří Běhounek. No, tak ČSSD nesklamala. Prezidentovi dal zapravdu i bývalý šéf lidovců a poslanec Pavel Bělobrádek. S tím, že na každém životě záleží, souhlasím, sdělil pro Parlamentní listy. Také Zuzana Majerová Zahradníková souhlasí, to už nebudu celé číst, protože je to dlouhé, dále Radovan Vích, Leo Luzar také. Tak zdá se, že na chvíli se představitelé, různí představitelé různých stran u nás jakoby ocitli na jedné lodi, jakoby se sjednotili. To jistě potěší, i když jinak si o naší politické scéně žádné velké iluze neděláme. Za chvíli se k tomu ještě vrátíme a teď bych chtěla ale ještě jednu perličku. Na serveru nvoo.org vyšel před 2 dny článek, já jsem ho zaznamenala až dnes, který je tedy velice zajímavý a jsem zvědavá, jestli to bude mít nějaký význam po čase. Velké překvapení. George Floyd zemřel již před 3 roky. Právník vypovídá, ale všichni ho ignorují. Timothy D. Jaffet, právník z Texasu, dal na Facebook zprávu. Už nehodlám dále mlčet, byl jsem jeho právník. Ti hlupáci ani nedovedou vybrat jemu podobnou mrtvolu. A popsal, jak dobře znal George Floyda ještě před jeho smrtí. Facebook jeho informaci i hned stáhl. Přesto si někteří text okopírovali a zde je ve zkrácené formě.
Když jsem viděl toho Černocha, jak ho policie vede k autu, říká, tak jsem ho hned poznal. To byl Johnny Bailey, se kterým jsem hrával před 30 lety na univerzitě fotbal. Ten nás přebyl hned pár dohromady, jako nic. A pak říkali, že to je George Floyd. To není vůbec pravda. Floyda znám, byl jsem jeho soudem určený poručník těsně před tím, než zemřel přímo tady ve městě, je to 3 roky. Mluvili jsme spolu i o těch fotbalových zápasech a jak nás Johnny Bailey pokaždé přebyl. A pak zemřel, ale zemřel tady v Texasu a ne v Minneapolis. Byl pohřben v hrobě pro chudé. Floydova sestra se ozvala a řekla, že přiletí z Minnesoty, aby ho pohřbila, ale doopravdy se nikdy neukázala. Tady je k tomu článek, respektive odkaz na něj. Mezitím se vyskytly další nesrovnalosti mezi fotografiemi a videem celé scény, kdy policista klečí Černochovi na krku u auta. Na jedné fotce vede přes celou šířku silnice bílá čára, na druhé tato čára chybí. Jednotliví zúčastnění se taky nezdají být ti stejní, viz obrázky. Všimněte si, jak má Chauvin na levé fotografii ucho v jiné výši než na fotografii pravé a ještě navíc má každé to ucho jiný tvar. I zadní část hlavy je jiná a krk zrovna tak. Stejně tak policista Tu Tao má jiná ústa, oči a obočí nalevo než napravo. Je to prostě jiný člověk. Floydova pitva ukázala, že měl v sobě 3x tak velké množství fentanylu, než co je smrtelná dávka. Fentanyl je nebezpečný opiát, asi 50x silnější než heroin. Účinkuje velmi rychle a váže se na místa v mozku, která přijímají dopamin, která rovněž ovládají dýchání. Ti, co tomuto jedu podlehnou, se vlastně zadusí. To, že by Floyd s tak vysokou dávkou opiátu byl ještě schopen chůze a mohl mluvit, se nezdá možné. Takto nadrogovaní lidé se rovněž vyznačují nadlidskou silou, což je důvod, že po jejich zadržení je používáno kleknutí na krk, které nijak neomezuje dýchání. Někteří si mohou myslet, že takto je lidem ubližováno, ale to není pravda. Však i pitva potvrdila, že Floyd na sobě neměl žádná nebezpečná zranění. Jiní fantasté se vynořili s názorem, že určitý stupeň v zednářské hierarchii obsahuje rituál, kde je nutno pokleknout. Tento rituál je v zednářské oficiální literatuře popsán jako, že všichni zúčastnění pokleknou na koleno před tělem jejich padlého mistra, který potom vstane z mrtvých. Znamená snad tato symbolika, že i Floyd zázračně vstal z mrtvých? Je jasné, že jaksi příliš mnoho lidí pokleká všude kolem. Někteří dokonce odprošují Černochy za něco, co neudělali, takže je to všechno značně přehnané, zkreslené a bizarní. Dokonce i členové demokratické strany v americkém kongresu poklekli a nechali se přitom i vyfotografovat. Co je na nich zajímavé, jsou ty šály. Ty barevné šály jsou totiž vyrobeny z látky zvané kente, což je součástí africké kultury ve státě Ghana. Takže tito lidé se vlastně podbízí černochům. Nechci to napsat vyloženě sprostě. Někteří černoši jsou ale tímto zjevným patolízalstvím právem pobouřeni. Zajímavé vysvětlení celé záhady kolem Floyda a jeho smrti poskytuje stránka Peace of Mind. Kdyby to celé bylo psyops, jak je podezříváno, neboli nahrané divadlo s krizovými herci, pak to provedení by bylo velmi jednoduché a nebylo by na to potřeba mnoho lidí.
Floyd-herec předstírá, že je na drogách přesně ten den, kdy druhý účastník celé tragikomedie, herec Derek Chauvin, má službu. Chauvin se dostaví, dovede ho k policejnímu autu, kde mu klekne na krk. Nikdo z nich nevolá sanitku a přesto jedna přijede, a to přesně 3 minuty poté, co Floyd přestal mluvit, což je 12 až 13 minut od chvíle, kdy mu policista klekl na krk. To je pěkně rychlá zdravotní služba. Asi jeli čirou náhodou někde kolem, když dostali telefonát ohledně Floyda. A kdo jim volal? Žádný policista na žádném videu nikde netelefonoval. Záchranná služba naloží údajně mrtvého Floyda celkem drsně do policejního auta a v momentě jsou pryč. Ani mu neskusili dát kyslík, vůbec se nijak nezajímali, jestli je opravdu mrtvý či ne. V rychlosti ho naložili a odjeli. To byli samozřejmě další krizoví herci. V policejním autě Floyd zázračně ožil a do nemocnice byla dopravena skutečná mrtvola, kterou už měli připravenou, a tato byla podrobena pitvě a později pohřbena. Z toho důvodu bylo údajně víko na Floydově rakvi odstraněno, protože tam byl skutečný mrtvý člověk. Kde toho mrtvého vzali? Podle autora článku skladuje americká tajná služba na ledu celé zásoby mrtvých lidí pro strýčka Příhodu. Jsou to hlavně bezdomovci, po kterých nikdo nepátrá. Ve skutečnosti ani nevíme, jak se může taková mrtvola hodit při všelijakých psiop akcích, vytvořených na obelstění naivního a nic nepodezřívajícího publika. Mrtvolu, kterou vydávali za Floyda, jednoduše rozmrazili a předehráli, takže při pitvě neměli lékaři žádnou možnost zjistit, jestli je to mrtvola současná či několik týdnů nebo let stará. A vůbec, jak víme, že ten, kterého pohřbili, byl skutečně George Floyd? Na fotografiích a ve videích je ho vidět jenom občas a chabě a jeho rodina byla dostatečně odškodněna za to, že předstírali, že je to skutečně on. Právník z Texasu prohlásil veřejně, že to Floyd není, ale jeho hlas byl záhy umlčen a všecko, co napsal na Facebook, bylo staženo. Fentanyl, který měl mrtvý člověk v krvi, ho spolehlivě zabil a dalo se najisto počítat s tím, že na to lékaři při pitvě přijdou. To mělo osvobodit herce Chauvina od viny, jenomže asi nikdo z nich nepočítal s tím, že tento trik bude využit na vyvolání ozbrojených nepokojů po celém kontinentě. Jak to pro Chauvina dopadne, není jisté. Podle mého názoru spáchá brzy ve vězení sebevraždu a příště ho uvidíme na nějakém jiném divadelním představení pořádaném Ilumináty pro naše rozčilení. Tak vážení přátelé, zajímavé na tom je to, co píše ten právník, ten zbytek byl takový lehce konspirační, často se uvažuje o tom, když se dějí podobné události, že je to nahrané, ono se to nevylučuje, ono klidně část toho nahraná být může, ale to neznamená u takovýchto akcích, třeba u různé té střelby a podobně, že tam nikdo nezemře. Takže nevíme, ale rozhodně tedy právník zvedl hlas a zdá se, že byl umlčen. My si teď pustíme písničku od jedné černošky s nádherným, famózním hlasem, která bohužel se také stala obětí temných praktik mocných, i když nemyslím si, že ona patřila k takovým typům, jako je třeba Madonna nebo dnes Lady Gaga a Beyoncé nebo Rihanna. Whitney Houston, myslím si, byla pravou a nefalšovanou obětí. To prostředí ji ničilo a ší přes drogy.
zničilo. No a nakonec ji ještě využili tak, jak to dělají často, když už jim člověk nemůže posloužit jako živý, tak jim ještě velmi dobře poslouží jako mrtví. V tomto případě to byly obrovské zisky, které její smrt přinesla hudebním vydavatelstvím. Před písničkou jsem slíbila, že se ještě vrátíme na naši politickou scénu, kde se stále více odkopává nová strana Václava Klause mladšího, zvaná Trikolóra. Včera večer vyšel na Parlamentních listech tento článek. Klaus junior nechce vystupovat z Evropské unie. Mnoho jeho fanoušků je zklamáno. Přečtěte si opravdu brutální facebookovou hádku. Komentátor Josef Provazník se na svém facebookovém profilu zamyslel nad Czechzitem. On osobně se k němu hlásí. I přesto, že jsem realista, tak bez snahy dokázat zdánlivě nemožné se politika dělat nedá, podotkl Provazník. Pod jeho příspěvkem se následně rozhořela diskuze. Provazník tak reagoval na slova předsedy hnutí Trikolóra Václava Klause mladšího, který považuje za dětinské, pokud by Česko samo vystupovalo z Unie. S Václavem Klausem starším stran politických témat souhlasím takřka bezvýhradně, s Václavem Klausem mladším většinou, ale v případě vystoupení z Evropské unie mám jiný názor. Usilovat o vystoupení z EU není dětinské, i kdyby to byl pro příštích 20 let nesplnitelný sen a utopie, tak já osobně se hlásím k Czechzitu. I přesto, že jsem realista, tak bez snahy dokázat zdánlivě nemožné se politika dělat nedá. Nigel Farage o tom ví své, napsal Provazník. Reagoval tak na slova šéfa Trikolóry Václava Klause mladšího, která pronesl pro server seznamzprávy.cz. Já jsem pro spolupráci evropských zemí, pro volný obchod zboží, služeb a tak dále. Kdyby takhle zůstaly ty původní hodnoty, což byly někdy v pravěku, tak jsem pro, komentuje. Musíme zase být v realitě. Fabriky, v nichž ti lidé pracují, většinou vyvážejí do Unie, takže se musíme chovat tak, abychom hájili vlastní zájmy. A až se to rozpadne, tak jako se to rozpadne. Ale abychom my sami vystupovali, souhlasím se svým otcem, to by bylo dětinské, podotýká. Na rozdíl od Velké Británie si naše země opuštění EU prý dovolit nemůže. Kromě tradičně kritických zemí vůči hlubší integraci EU se má nabízet i protipól, který by organizaci navrátil k původním hodnotám. Třeba se naštvou Němci s Francouzi a udělají si nějakou užší politickou unii a my jako zůstaneme na těch trzích, což by byl dobrý výsledek. Přemýšlí nad řešením situace, v níž se Evropská unie ocitla. Aktuální stav však rozhodně Klaus nepovažuje za správný. Tady přijímáme zákony, které přijdou z Unie a které drtivá většina českých občanů nechce. Pak to projednáváme ve sněmovně, u pultíku jeden poslanec za druhým říká, že to je špatně a nesmysl, ale že to prostě stejně musíme schválit, protože je to evropská směrnice. Pod Provazníkovým názorem se pak rozjela bouřlivá diskuze. Naprostý souhlas Nigel Farage je ukázkový příklad, napsal jeden z uživatelů. Hnutí neroste s malými cíly, poznamenal další. Vidím to stejně a hlavně tím, co Václav Klaus mladší řekl, ztrácíme voliče, píše další, na což reagoval sám Provazník. Je samozřejmě otázka, kolik voličů Trikolóry chce opravdu Czechzit, řekl Provazník. Podle všech reakcí bych řekl, že hodně.
a hlavně měla proběhnout interní anketa na toto téma, odvětil mu další uživatel. Hlavně je to nesmysl říct jednoduše ano, ne. Já bych si takovou EU, za jakou bojuje Sebastian Kurz, dovedla představit a jejím členem bych byla ráda, ale smělé vize Ursuly von der Leyenové mě děsí. Od lídra strany očekávám, že bude rozlišovat, dodal další. Chlapi, je to radost na vás koukat, jaký jste zásadový. Až ale odhodíte emoce a zapojíte ještě rozum, napište mi sem, prosím, s kým ve sněmovně a zvláště pak v Senátu prohlasujete referendum o vystoupení a kde seberete alespoň 50,1% hlasujících pro odchod. Apropo, co takhle opustit černobílý svět a připustit, že kromě vypnuto, zapnuto, existuje ještě celá škála mezistupňů? Nebo snad Orbán a Kaczyński jsou blbější než vy? Poznamenal v diskuzi bývalý radní pro rozhlasové a televizní vysílání Petr Štěpánek. Po Lisabonské smlouvě existuje pouze ne, vždycky budeme přehlasováni. Orbán a Kaczyński to dobře vědí a tak dělají jen směnný obchod. Pokud na to nechceme přistoupit, dneska cesta nikam jinam než pryč nevede. Není žádná škála, to bylo před Lisabonem. Napsala mu uživatelka. To není odpověď na moji otázku, zareagoval Štěpánek, to je odpověď na tvé úvahy. Je pravda, že dnes referendum by asi bylo předčasné, ale jeho chvíle určitě přijde, dobře už bylo, odvětila mu. Ono je jednoduché vykřikovat, že odejdeme po Anglicku a tak dále, ale už se neříká to B, že my nejsme Velká Británie, a já říkám naštěstí, se silnými obchodními vazbami po celém světě, bývalá koloniální supervelmoc. Nemáme žádné londýnské city a tak dále a tak dále. Nemáme ani norskou ropu, ani švýcarské banky. Z dnešního pohledu by samozřejmě bylo lepší, kdybychom tam vůbec nevstoupili. Ale když už tam jsme, nejlepší prozatím je ve spolupráci s dalšími rozumnými státy EU měnit a vracet zpět před Lisabon. Vůle k tomu bude čím dál větší. Proč asi o odchodu nemluvil Orbán nebo Kaczyński? Zeptal se pak ještě v diskuzi Štěpánek. V diskuzi se objevil také názor bývalého tiskového mluvčího ODS Václava Musílka. Jde o to, že naše členství v EU významně omezuje suverenitu České republiky a její orgány dokonce vyřazuje z rozhodování o zásadních věcech. Takový zásadní zásah do svrchovanosti státu musí být v demokracii opakovaně potvrzován referendem, zejména pokud došlo ke změnám v rozhodovacích mechanismech EU vzhledem k Lisabonu. Jde jen o to, v jaké periodě se má referendum opakovat. Podle mého názoru nastal čas k dalšímu referendu tak v příštím roce vzhledem ke všem okolnostem, které nebudu vyjmenovávat. To neznamená prosazování automatického ne, ale seriózní debaty o výhodách a nevýhodách jak členství, tak nečlenství. To je třeba prosazovat a není dobré, že to Trikolóra nedělá. Její postoj voliči nechápou a vlastně neuspokojuje skoro nikoho, uvedl. A slova Václava Klause mladšího mimo jiné zaujala i lídra SPD Tomia Okamuru. Václav Klaus mladší řekl, že by bylo dětinské vystupovat z Evropské unie a že podle něj lze EU reformovat. Hnutí SPD naopak jasně prosazuje referendum o vystoupení z Evropské unie a EU je podle nás nereformovatelná. EU nepomáhá, ale škodí a pokud z ní nevystoupíme, tak nás zničí. Imigrací, islamizací, sluníčkářským neomarxismem a genderem, klimahysterií a destrukcí ekonomiky. Alternativou k EU je podle hnutí SPD Evropské sdružení volného obchodu EFTA,
kde jsou třeba Švýcarsko, Norsko či Lichtenštejnsko. Trikolóra ústy svého předsedy Václava Klause mladšího potvrdila, že je prounijní strana a že se příliš neliší od ODS. Napsal na svůj facebookový profil Okamura. Mimochodem, na Facebooku běhá zpráva, že měl Václav Klaus mladší prohlásit, že by si dokázal představit koalici s ODS. Nevím, ten článek jsem neviděla, ani jsem potom neměla čas pátrat, ale několikrát již jsem viděla zvýrazněnou na barevném podkladu tuto zprávu, tak pokud je to pravda, tak to je opravdu do nebe volající, protože potom si člověk řekne, tak z jakého důvodu odsud vlastně odcházel, ale na to asi všichni odpověď známe. Každopádně mám pocit, že Trikolóra absolutně nepřesvědčila a že dokonce v tuto chvíli už začínají pochybovat i její příznivci, takže zatím to všechno jde v intencích těch předpokladů, o kterých jsme hovořili my na Svobodném rádiu. A sice, že Trikolóra nebude stranou, která by pracovala pro český národ a která by mohla nějak zásadně změnit naši situaci ve prospěch lidí. Pojďme se teď podívat na web českávěc.com, který přináší zprávy právě z Evropské unie a orientuje se na to, co se děje z hlediska imigrace a genderu a dalších těchto důležitých bodů, důležitých pastí, do kterých se nás snaží světové elity dostat. No a hned první článek je perličkou, přečtu jenom nadpis. Většina Evropanů si prý přeje přijímat další uprchlíky. Další podivný v uvozovkách výzkum pokrokových sil NVO. Ten výzkum provedla nějaká agentura Ipsos. Další zpráva. Syrský učitel v Německu. Židé patří do plynu. Poslanec s nesprávnými názory byl vyhozen z parlamentu tureckou muslimkou od zelených. Německo dnešních dnů. Zase nebudu ani otevírat ten článek. A teď jedna zpráva docela kuriózní, protože se tam jedna špatná věc de facto obrací proti druhé. Manželka Billa Gatese. Očkování proti koronaviru dostanou nejdříve černoši. Manželka známého propagátora celosvětového očkování Billa Gatese Melinda se v rozhovoru pro časopis Forbes vyjádřila ve smyslu, že vakcínu proti údajné pandemii koronaviru by měli dostávat lidé podle barvy pleti. Nejdříve prý mají přijít na řadu černoši a původní obyvatelstvo Indiáni. Melinda Gates myslí i na zdravotníky, i na ty se prý dostane hned na začátku a nechá naočkovat všech 60 milionů lidí, kteří po světě pracují ve zdravotnictví. To by se mohlo Melindě vymstít, protože pokud mají alespoň někteří zdravotníci ještě alespoň trochu rozumu, když ne v mozku, tak v hrsti, tak se jen tak očkovat nenechají. Otázkou je, zda se mají běloši rozčilovat kvůli rasismu. Bill Gates je totiž znám rovněž jako nadšený zastánce redukce populace na naší planetě. Jedním z možných opatření má být právě očkování, což je paradox, protože Gates současně tvrdí, že sníží úmrtnost. Tak si vyberte. Ale pro globalisty životy běžných lidí nikdy nic neznamenaly, natož životy černochů, tak nás možná čeká nepěkný sociálně inženýrský experiment. Každý soudný člověk by ale měl očkování proti koronaviru rozhodně v tuto chvíli odmítnout. Vždyť nikdo nezná vedlejší účinky vakcíny a zatím všechny pokusy o vyrobení vakcíny proti koronavirům skončily fiaskem.
Nemusím připomínat, že hlavním propagátorem celoplošného očkování je u nás profesor Prymula. Jeho 24-letá dcera Karolína dokázala na studiích pro farmaceutické firmy, které vakcíny vyrábějí, utržit 85 milionů korun. A to ani není z oboru. Dáte své životy nebo životy vašich dětí do rukou podobným lidem? Ptá se člověk, který si říká doktor Prometheus a který tuto informaci nám zprostředkoval na serveru Česká věc. A ještě jedna, kdyby to, vážení přátelé, nebylo všechno tak závažné, tak bychom snad mohli říct perlička. Prorežimní německé politické strany si sami posílají výhrůžné dopisy, aby mohly bojovat proti pravicovému extrémismu. Sice máte ve svých řadách zkušené kádry bývalé štázy, ale i tak někdy lidský faktor sehraje roli a hned je tu ostuda. Přesvědčila se o tom německá levicová strana Die Linke. Její bývalý člen posílal výhrůžné dopisy politikům strany, kteří je pak prezentovali na veřejnosti jako útoky pravicových extrémistů. Následně požadovali zásahy proti opozici a omezování svobody slova a politické činnosti. Jenže pachatelé, člen Antifa, teď dopadla policie a je z toho trapné nedorozumění. Policie nyní zkoumá, zda pachatel jednal na vlastní pěst, či zda to bylo předem domluvené divadlo pro veřejnost a média. Tohle známe i od nás, včetně smyšlených útoků proti cizincům a ilegálním imigrantům. Antifa se nyní v Německu prezentuje jako občanská společnost a tak zní určitě Václav Havel a jeho pohrobci musí mít radost. A ještě jedna zpráva z tohoto webu. Radnice v americkém Minneapolis rozpustila policii. Radní si ale okamžitě najali soukromou ochranku za městské peníze. Opět dál to číst nebudu. Myslím si, že ten nadpis je všeříkající. No a teď se ještě vrátíme na protiproud, kde včera vyšel článek s titulkem Likvidace srbských chvilkařů, Vučičův geniální tah, země opět na křižovatce zájmů. Byl vrah Tači hozen západními kamarády přes palubu, kličkování mezi prsty Molocha, jenom Okamura zachraňuje naši čest. Ivan Poledník hodnotí vyhlídky těžce zkoušeného Srbska ve světle voleb, které dosavadní prezident vyhrál drtivou převahou díky své politické obratnosti. Totální fiasko opozice, takové, jaké dlouho nikdo nikde nepamatuje. Tak dopadly v Srbsku volby, první v Evropě v době koronavirové. Datum 21. června byl stanoven jako poslední možný po odložení původního dubnového termínu z důvodu ústavních pravidel. Zároveň došlo ke spojení parlamentních voleb s volbami do místních samospráv a do vlády autonomní oblasti Vojvodina na severu země. Novinkou bylo snížení kvóty pro vstup do parlamentu. Politické strany nově potřebovaly překročit pouze 3% práh oproti dosavadnímu 5%. Hlasovací účast byla jen asi poloviční. Komentátoři spekulují, zda na to měl větší vliv strach z koronaviru, či zda příznivci liberální opozice volby v takové míře bojkotovali. Bylo by to ostatně v duchu dnes moderní postdemokratické v uvozovkách chvilkařské politiky. Podtitulek Drtivé vítězství. Předvolební průzkumy dlouho avizovaly vítězství nejsilnější vládní srbské pokrokové strany SNS v čele s prezidentem Aleksandrem Vučićem. Výsledek však přesto vyrazil dech všem. Ve 250 členném zákonodárném sboru má 189 mandátů, z 32 poslanci na druhém místě je Vučićův koaliční partner
Ivica Dačić se Socialistickou stranou Srbska. Jedinou opozicí je hrstka poslanců Srbského patriotického svazu. Zákonodárný sbor je doplněn představiteli menšinových uskupení, které mají zastoupení zajištěné automaticky. Svaz vojvodinských Maďarů, podporující současnou vládu, představitelé Bosňáků ze Sandžaku a Albánců z jižního cípu Srbska. Pro dosavadní stálice, například liberálně demokratickou stranu, sociální demokraty Vojvodiny, ale i Šešeljovu srbskou radikální stranu, skončily volby totálním debaklem. Jak chápat volební výsledek v Srbsku? Je za ním především pragmatická Vučićova politika. Srbskému prezidentovi se daří pomalu posilovat ekonomiku země a získávat na základě obratně pěstovaných vztahů s EU zahraniční investice. Současně si nedělá o Evropské unii iluze a balancuje mezi tlakem Západu, dobrými vztahy s Ruskem a částečně i s Čínou. Díky tomu dokázal pro Srbsko získat lepší vyjednávací pozici v klíčové otázce Kosova a Metohije. Nenechal se natlačit do žádných fatálně nevýhodných dohod a nemá svázané ruce. Proto může stále uvažovat o několika alternativách dalšího vývoje a v dávno ztracené hře uhrát z politického hlediska ještě slušný výsledek. Podtitulek: Samolibostí k pádu. Debakl opozice spočívá v její nejednotnosti a neschopnosti propojit liberální a prozápadní smýšlení řady obyvatel, především na severu země, s reminiscencemi většiny Srbů na rozbití Jugoslávie a především na válečný zločin z roku 1999, na němž se podílela skrze NATO i Česká republika, dříve tradiční přítel srbského národa. V souvislosti se zmatečným jednáním opozice bylo snížení kvóra potřebného pro vstup do parlamentu geniálním tahem. Vučić jim demonstroval vstřícnost, na druhou stranu tato změna oslabila pud sebezáchovy malých uskupení a posílila egoismus jejich vůdců, kteří se odmítli spojovat do předvolebních koalic. Strkanice mezi prosazovateli bojkotu voleb a těmi, kteří si to na poslední chvíli rozmysleli, završilo zkázu. Ze zrady se vzájemně obvinující političtí trpaslíci zapomněli na Vučićovu v uvozovkách tyranii a požrali se navzájem. Prezidentova strana tak získala i někdejší opoziční bašty v komunálních volbách. Podtitulek: Křižovatka zájmů. Vučiće teď čeká náročný diplomatický slalom. Tlaky Západu, EU i USA nemůže s ohledem na polohu a situaci své země ignorovat či zcela odrážet. Nerovné hospodářské vazby se zeměmi EU a západní mediální propaganda motivuje mladší generaci k opuštění kultury a tradic, kosmopolitismu a k nadále pokračující emigraci. Současně si je dobře vědom toho, že to byl právě Západ a jeho NATO, kdo nejprve rozbil Jugoslávii a poté jeho zemi vybombardoval a vrhl zemi o desítky let zpět. V neposlední řadě přispěl k současnému stavu srbského národa, který je vlivem širších socioekonomických souvislostí a následků na prahu demografické katastrofy. Kdo navštívil v uplynulých letech opakovaně srbský venkov, ví moc dobře, o čem je řeč. Země nadále balancuje na křižovatce zájmů. Za zády má Rusko, jehož politika v této oblasti musí být také nanejvýš obratná. Zespoda tlačí Turecko, které se na Balkáně opět roztahuje nevídaným tempem. USA zde mají své vojensko-geopolitické zájmy a velkou vojenskou základnu Camp Bond Steel na jihovýchodě nezhojitelného v uvozovkách vředu Kosovo.
Na západě v Bosně vyrůstá předpolí pro islamizaci Evropy. Vedle jsou vždy agresivně a protisrbsky naladění Chorvaté, podporovaní v těchto náladách již od 80. let po smrti Tita, mimo jiné i Německem. Američané, kteří si vybombardováním Srbska zajistili příjmy z distribuce drog po Evropě a odtrhli od Srbska za Havlova a Schwarzenbergova tleskání mafiánský narkostát Kosovo, jsou stále v této věci iniciativní. V této souvislosti bude jistě zajímavé, jak dopadne v Hágu obžaloba prezidenta Hašima Tačiho, hrdlořeza a válečného zločince, miláčka krvavé Magdalény Albrightové. Po letech ignorování albánských válečných zločinů a neustálých soudů se srbskými exponenty válečných událostí v Bosně a Kosovu je tento zatykač pozoruhodným úkazem. Nejpravděpodobnější motivy jsou dva a nejsou koneckonců tak překvapivé. Buď to byl kamarád Tači hozen přes palubu, podobně jako svého času kamarád Husajn či kamarád Kadáfí, čímž se vytvoří zdání vstřícnější a omluvné atmosféry vůči Srbsku, aby se posléze nechalo na tuto udičku chytit. Nebo má zvláštní tribunál pro Kosovo za úkol Tačiho v uvozovkách řádně před zraky všech žalujících a pochybujících očistit a vrátit morálně posíleného do čela Kosova. To si nemyslím. Myslím si, že je to první, respektive jedná se o čistky, které provádějí globální elity či globální zákulisí v řadách pohůnků amerických státních elit. Jedno je jisté, píše pan Poledník, se Srbskem to dobře myšleno není. Podtitulek Trnitá cesta. Minulý týden Vučić jednal s ruským ministrem zahraničí Lavrovem, poté s Vladimírem Putinem, o víkendu byl ve Washingtonu. Američané se snaží po delší době o nějaký zahraničně politický úspěch. Sami Srbové nyní trochu čekají, zda vyjde Vučić z voleb posílen v odporu vůči uznání Kosova, či zda naopak. Udělá krátkozraké ústupky výměnou za ekonomické úplatky pro Srbsko. Budoucnost Balkánu je nejistá a bude mít bez pochyby vliv i na budoucnost naši. Bylo tomu tak již mnohokrát. Vučićova politika je důkazem, že s Molochem lze bojovat obratností, nikoli se mu podřizovat s takovou servilitou, jakou vidíme mnohde jinde. Smutné je, že aby k tomu vůdčí osobnost dostala dostatečnou podporu obyvatel, muselo dojít k tolika křivdám a krveprolitím. Bez toho by totiž země dost možná spadla do klína EU daleko dobrovolněji. Samo sloga Srbina spasava. Jenom jednota spasí Srby. S tímto heslem na štítech se Srbové zbavili osmanských Turků. Nyní to platí opět a jde opět o víc než jen o Srbsko. A nejen na Balkáně. Snaha Okamurovy SPD prosadit v našem parlamentu od uznání Kosova asi nemá naději na úspěch, ale je sympatická. Dává alespoň bratrskému slovanskému národu najevo, že zrada Srbska, Slovensko mimochodem dodnes Kosovo neuznává, která byla dílem Topolánkovy vlády, není postojem celé české politické reprezentace. No a když už byla řeč o Kosovu, tak se podíváme na zprávu z dnešních novinek. V Itálii zabavili 14 tun drogy džihadistů pro Evropu. Drogy džihadistů je v uvozovkách. Z lidí dělá krvelačná monstra. Rekordních 14 tun stimulantu fenetylinu neboli Kaptagonu
v hodnotě přes 1 miliardu eur, což je přes 26 miliard korun, zabavila italská policie při razii v přístavním městě Salerno. Drogu, která potlačuje strach a únavu, zvyšuje agresivitu a celkově mobilizuje organismus, vyrobili teroristé Islámského státu v Sýrii. V Evropě ji chtěli prodat. Při razii v Salernu italští policisté ve spolupráci s německými kolegy zadrželi 46 lidí podezřelých z obchodování s drogami, vydírání, korupce nebo členství v mafii. Ve středu o tom informovala agentura AFP. Stimulační droga doputovala do Itálie v podobě 84 milionů tablet. Pilulkám s názvem Captagon se také přezdívá droga džihadistů, neboť ji před atentáty užívají někteří islámští radikálové. Pod vlivem této drogy byli mimo jiné teroristé, kteří v roce 2015 útočili v Paříži a Saint-Denis. Droga má potlačit strach a bolest, vysvětlila italská policie. Podtitulek: distribuci měla mít na starosti Camorra. Podle policistů by se stimulant na černém trhu v Evropě prodal za více než 1 miliardu eur. Původcem kontrabandu je teroristická organizace Islámský stát, která vyrábí syntetické drogy v Sýrii a jejich prodejem financuje svou činnost. V Evropě drogu distribuují členové neapolské mafie Camorra. Je to největší množství amfetaminu, které bezpečnostní složky na celém světě kdy zabavily, uvedla italská policie. Kromě drog zabavili policisté v Itálii také majetek podezřelých v hodnotě několika milionů eur. Tak vážení a milí přátelé, a teď tu mám ještě jednu horkou zprávu ze serveru voda.ksb.eu. Ruský bloger v USA informoval, že v uvozovkách městečko Lásky v Seattlu bylo úspěšně rozehnáno policií. Tak snad je to pravda. A pan, který to tady uveřejnil, ještě píše, jako kdyby Trump čekal na výsledky referenda v Rusku. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta, kde na vás už čeká nejen můj kolega Vladimír Kapal, ale také pan Tomio Okamura. Hezký večer, příjemný poslech.